Dámy a pánové, naším dalším hostem je Josef Pitzinger. Dobrý večer, Josefe. Já vám přečtu, jak jsem s vámi začal, že jsem si říkal, já se podívám na Josefa, co on dělá. Josef Pitzinger, profesor dvojtečka, třetí manžel vdovy po Karlu Svobodovi. Tak, to není tak špatný, ne? Chápete to? To napíšou jako profesor. Třetí manžel vdovy po Karlu Svobodovi. To chvíli dokonce přepočítáváte, co to je ten člověk. No a když se podíváte, oni to skoro nikde nepíšou. Oni vůbec nepíšou, co vlastně děláte. Paní Kolumbová. Co paní Kolumbová? Jsem. Jste paní Kolumbová, jo. No ne, ale tak... Ale vy děláte něco... Kancelářská práce. No, ale vy děláte s příslušenstvím něco... Pro telefony. Pro telefony. To nikde není. Obaly, tak to děláme blbě, no. Ne, tak ono možná to člověk najde, když to bude usilovně hledat, to pak někde našel trošku. Ale je to zajímavé, že oni vlastně pořád píšou, pokud se člověk dívá na něco s vámi v souvislosti samozřejmě s paní Vendulou, tak je to pořád to samé, všim jste si toho? Já to nečtu. No dobře děláte, no. Já jsem si to musel přečíst kvůli tomu, že přijdete dneska. A co píšou? To pořád to samý, že jste třetí manžel vdovy po Karlu Svobodovi. Pak píšou, že jste o něco mladší. A pak píšou, že máte dítě teďko nedávno, že jo? Malý. Dva a půl. A předtím dítě po Karlovi Svobodovi. 18. A že rád cestujete. Jo. A fotíte. No tak kdo cestuje, tak fotí, ne? Přece nepojedu jen tak, že jo? Tak si to aspoň vyfotím. A že to máte jako rád vody jak živa nějak? No dlouho, už od mlada, no. Od mlada, a vy jste vlastně takhle se seznámil trošku, no tak ne seznámil, ale byla to jedna z důležitých věcí i s paní Vendulou, že jste spolu někam vyrazili, ne? To nebyla. Ne, no to ale... všude píšou. Ale je pravda, že když jsme se spolu začali bavit, když už jsme se seznamovali intimnějiš, než to, že jsme se znali, když jsem jo, ona byla úplně přítel... mladší. Tak jsme si vlastně rovnou, my jsme spolu byli na drinku a rovnou tam jsme si koupili letenku, ještě než jsme spolu chodili. Aha. A odletěli jsme. Vendulka se nám rozradostnila. No, to takhle. No ne, vy jste se... A odletěli jsme na první dovolenou, no. Společnou. No. Proč mi to říkáte teď? Jste se na to ptal? Ne. Ptal jste se na cestování? No já vím, ale tak když poznáte nějakou ženu, partnerku, lásku, tak to se vyráží, to není normální cestování. Já myslel, že jste takový jako fanda, že furt někam jezdíte. Jo, no to jsem, to jsem. Jo, a děláte nějaký ty adrenalinový sporty nebo co? Už jezdil jsem na freestyle BMX, to už je tu. Freestyle? BMX. BMX, jo. Co to je? Jaký ty malý kola do Urampy. Malý kola do Urampy? Triky se na tom dělají. Ale do Urampy, jako do no, Urampy. No jasně, a skateparky a skoky z hlíny a tak. Skoky z hlíny, no. To bych se chtěl naučit, to se mi bude hodit. Díky. Skoky z hlíny a... díky tomu jsem začal cestovat vlastně, no. V 15, v 16 jsme díky tomu jsme začali jezdit po Evropě a objížděli jsme skateparky, Francie, Španělsko, a tak to byl takový první impuls k tomu cestování. Ne? No a prosím vás, tak u vás je zajímavý, tak vy máte, jak starý to dítě, 2,5 roku? 2,5. 2,5 roku. A Jakubovi, Jakub je ten starší, ne? Jakub je starší, teď mu bude 18. Tohle to mu bude 18. No tak to máte o zábavu postaráno. Jo. No, mám. No. Jeden puberťák a druhý, teď je to super. Jako já si toho malého si užívám teď. Jako... On dokonce ten starší by se opravdu mohl dobře starat o toho malého. To by mohl, no, ale... Jo. Ale... jo. Pomáháte paní Vendule taky s tou kapkou naděje? No, tak... Kdykoliv řeknu Vendule, se rozesměje, slyšel jste? Jo, tak v podpoře leda, no. V podpoře? No. No ne, tak ona to dělá moc let, že jo? Jsem psychický. No dlouho, já teda ani nevím, jak dlouho. Jo.
A jak dlouho jste spolu, to víte? Teď budeme 11. rok začínáme. 11. rok? Ne, tak ono je to jako krásný, že vám to takhle klape. Jo, je. A druhá věc je, že oni se nad tím ty noviny pozastavujou, že jo? Tak tomu asi nikdo moc nevěřil, no. Nebo no, aspoň ze začátku. Teď, no, tak já bych teď tomu se tak... o tom nikdo nebavil. Tak... Já bych tomu taky moc nevěřil, no. Děkuji. No ne, tak protože to, si člověk říká, to bude nějaká taková chvilka, nebo to, o to víc co člověk obdivuje potom. A to zase na druhou stranu, já znám takových lidí víc teda. No tak. Jo. Podívejte, já jsem první, kdo trvá na tom, že věk je jenom taková statistická a to číslovka. Je. To je. No. Někdy jsem teda utahaný jako kůň, ale... Já taky. Taky jste někdy unavený, jo? No ne, tak tam můžou vznikat někdy takový disharmonie právě v tom fyzickém jaksi nasazení a tak, no. Vendula se mi kolikrát směje, že jsem starší než ona, takže... No to je možný. No. Minimálně mentálně můžete být starší. Někdy to vypadá, že i fyzicky. Jo, prosím vás. Furt, tak cvičte. Já jsem... A jeste brokolici. Tu jim. Zkuste si jí zdřímnout. To tolik nedělám, ale tak cvičím taky a je no to fakt, je vidět, že cvičíte. Žena mi vždycky říká, ty jsi jediný, kdo dokáže hlídat dítě z gauče. Remote control. Ale to co? Talkový ovládání. To nemám na toho malýho úplně, ale i tak to funguje. Jo, funguje. A chlap má být trošku takovej romantik. Jste romantik trošku? Jo, jo. Občas. Jak se to projevuje? Rád vařím. Prosím vás. Vy si myslíte, že romantika je kutit, jako. Tak dobrá večeře, víno. Nesmí to být každý den, čo? No tak to dobrá není, pak večeře. Už to není romantický. Vždycky řeknete nějakou svoji dobrou vlastnost, tak vaše paní dostane záchvat smíchu. Ale, no tak jídlo ale není tak úplně romantika. Tak i v tom cestování. Cestování. Já myslím, že zase třeba jsem... svíženě ukázal takový místa a způsob cestování takový, že když se probudíte někde v horách, ráno vychází slunce a jste tam sám. Se svojí ženou. Jste ji nechal v horách, ať si zažije romantiku sama. Tak je to romantický. Ne, to máte pravdu, no. To je. A vy takhle rád lezete do hor, taky nahoru, jako jo? Furt, když můžu. Jo? Hmm. A co vás na tom tak jako baví? Od lidí být pryč, furt je ještě co objevovat v té přírodě. Já jsem takový, že úplně se jako i mimo stezky. Jo. Že mě spíš jako to mám vidět, vidět místa, které jen tak někdo nevidí. No vidět místa, které jen tak, když se tebe no, furt. Já znám takovýhle fleky kousek od Kolína, hele. Na úplný rovině, no, a jsem tam sám. Zase to asi nebude tak hezký, když máte vedle sebe ledovec třeba. No tak dobře. Tam sám. No ale no, když máte vedle sebe ledovec, tak vám jde o to jako dostat se co nejvíš, ne? To nemusí tak být vždycky. A ještě jste ve stanu, ne? Ne, já nemám rád stany. No já to taky nestanu. A co tady, Celta. Jak tam bydlíte? Celta, plachtu nad sebou. Celta, plachta, jo. Já stan nemám rád, já jsem ve stanu, no spal jsem jako malej, když jsme třeba někam... Ne, nechápu. Ale teď vůbec, jako. Celta, plachta a ráno je to hrozný, ne? Proč? Zima. Tak máte dobrý spacák. Já bych musím z něj vylíst, ne? Je fakt, že... Že bych čekal do jara jako... ve spacáku, hele. Létě je to příjemnější, když jsme v zimě spali třeba v minus 25, no nechce se vám ven. No v minus 25, to já už ani nespím, no. My jsme spali teda, ale... Tak máte dobrý spacák, tam je příjemně. Já vím, ale dýcháte tady bez spacáku. Jako. Ráno se vám nechce, jako ven, no. No ne, ráno musí si udělat něco k jídlu, ne snídani. To jste většinou rád, že se oblíknete a můžete jít, jako, abyste se rozešel a zahřál. Jako. A jdu do zimy, no, že se zahřeju tou chůzí v té zimě, jo? Jo. No, to je hrozný. No ne, tak já si přece nasínám. Nebo si uděláte ohýnek, že? Ohýnek, samej sníh a já oheň tam. I to se dá. Jo, že budu mít tak ty vařiče. Tak možná ne, ale... Budu mít ty horolezecký vařiče, ty bomby, a tak, no. Že si to zapálím. Dá se. Jo. Ne, ale tohle ty nádechy, když je minus 25, každý mě budí.
Vy jste spal v minus 25. Nespal, ale bylo to blízko. Měl jsem pocit, že to je. Měl jsem pocit, že to je minus 25. Ale ne, tak na ním je to příjemný. Tak jste takový zahrabošený v tom spacáku, že jsi schovaný. No. Já vím to, já jsem zahrabošovaný v 18, ale mně to přijde, že to je vlastně takový trest jako na mě trošku. Minus 25, bez jídla. No tak právě každýho baví něco jiného. No. Ne, tak já to pořád studuji, to má hodně chlapů to, co vy. A takhle lezu do hor. Myslím, no. Že jo. A tyhle ty osvalený to mají, no. To většinou v těch horách právě jsou takový ty vyhublí energetický tyčinky a běžej, jo. No běžej, pak ho tam najdete někde, ne. V perfektním stavu, ale je to 4 roky, no. Tak se našel ten, co se hledal před 4 rokama. Dokonce jo. I čepici má na hlavě, no. To se může stát, no. Tak já to pořád studuju, protože já jsem tím obklopený, jo. Všichni chlapi to dělají. Jo. Odpoledne nemáte s kým mluvit, protože všichni jsou ve fitnessu. Večer se vrátí, nemůžete s nima mluvit, protože jsou grogy a mají nějaký harmonogramy. Hm? Pak si měřejí výkony. No, pak jdou spát, protože potřebují ty hodiny, že jo. Ráno se podívají, zjistějí podle těch tabulek, že jsou nevyspalí, spadlo jim to, něco nemají. No a to člověk nesmí sledovat, no. To dneska u mě všechny, že jo, hodinky a telefon. A vy to nesledujete? Ne, ne. Ne? Ne. Já jako ani telefon si dávám pryč, jako když jdeme spát a tak, jako. No tak vy tím, že prodáváte to příslušenství, tak vám to leze na nervy trošku, ne? Tak, no, mám to kolem sebe furt. Máte to kolem sebe. A máte nějaký speciální příslušenství? Máme svoje. Máme svý značky třeba. Ne značky, ale jestli je nějaký... Tak je, to, tím je to speciální, že jo? A jo, máme jestli, jako... Jestli znáte něco, co bych možná neznal a považujete to za výborný. Dneska je to všude, jako všechno to příslušenství je podobný, jako... Je, ať no. Je to, tak je to různý druh krytu třeba, tak... Já vím, s těma jako krytama to je taky, to je... A taky jsou na to ty, on tam o tom půl hodiny mluví. Tady je dobrý, že se to přiklepne a je krytá i ta spodní hrana a mluví o obalu na mobil třeba 2 hodiny. Hmm. A nebo si vytipovávají, jaký si koupí a ukazují si fotky a že si ho objednají a tak dále. Tak to jde taky mimo mě, jako. To nesleduju. Proto. Taky ne. Ne, tohle já nevím. Jako. Tak vás skoro nic nebaví, koukám. To mě to baví, ale nemusím to sledovat tak jako do detailu, že bych potřeboval koukat na 2hodinový recenze. Jako no, tyku, ne, tak já na to koukám s úžasem, jak je možný tak dlouho o tom mluvit. Tak jsou zapálení tak lidi do toho, no. Ne, já si představuji, že tak mluvil o špuntu do lahve třeba. Mám špunt, ten špunt je zajímavý, protože z korku. Ten korek je tady vyhoblovaný. Jo, a teď jakou má vůni, to jde taky. Tak my si taky pobavíme na pivu, jak je dobrý, že jo? No pivo je něco jiného, ale... Pivo je něco jiného. Mě někdo volá, musím končit. Josef Pitzinger! Já jsem vám Josefe nenalil, já vám naleju tady. A dámy, vy máte tady vodu, to je ode mě takový symbolický dárek. Kdybyste byl tak laskav, podal to dámám. Děkuji. Tak, tohle je vaše.